Ve dnech 5. až 9. srpna se konal již 4. příměstský žuristický tábor. Na to, jaký byl program, jsme se zeptali trenérky Hanky. Pro 40 mladých judistů byl na každý den připraven pestrý program. Kromě kondiční přípravy jsme se věnovali i cvičnému randori, cvičnému zápasu a také nácviku nových technik. A jakým způsobem se děti na táboře stravovaly? Pro děti jsme měli připravené svačinky a pitný režim po celý den. Na oběd jsme chodili do základní školy vodní a tímto moc děkujeme kuchařkám, obědy byly výborné. Vedle juda nechyběly i jiné zábavné aktivity. Závodilo se v bazénu i na dopravním hřišti. Zpestřením byla účast judistů z Francie, Jiskry Jeseník a Start Kolín. Dětem se věnovalo 7 trenérů, mezi kterými byl i člen mohelnického oddílu juda Martin Sedlák, který je v současnosti v širším výběru dorostenecké reprezentace. Závěrečný den někteří účastníci úspěšně složili zkoušky na vyšší Q, to je vyšší stupeň technické vyspělosti v judu. Po krátké pauze zase naskočíme do pravidelné přípravy, vždyť první závody nás čekají už začátkem září. Dostali děti na táboře i nějaké odměny? Samozřejmě za splnění zkoušek na vyšší technický stupeň mohou děti nyní nosit jinou barvu pásku, než doposud nosili. Obdrželi osvědčení o absolvování zkoušky a čeká je bublinkové odpoledne a na závěr si spolu opečeme špekáčky. Hlavního trenéra pana Švece jsme se zeptali, jak hodnotí tento tábor. Já si myslím, že letošní tábor se vydařil. Tento tábor pořádáme již 4. rokem a určitě v tomto trendu budeme i nadále pokračovat. Tábor byl zaměřen vlastně na zvyšování fyzické kondice dětí a na nacvičování technik na vyšší technický stupeň. A na závěr tohoto tábora si většina účastníků tento technický stupeň zvýšila tím, že vykonali úspěšně zkoušky. Technický stupeň znamená, že žáci získávají jednotlivé barevné pásky, začínají na bílém pásku, což jsou žákovské stupně, které se nazývají Q, a potom jsou tzv. Mistrovské stupně, to jsou černé pásky dané. Takže na tomto táboře většina dětí získala tzv. Bílo-žlutý pásek, žlutý pásek nebo pásek oranžový. Ahoj, jak se jmenuješ, odkud jsi a co se ti na táboře nejvíce líbilo? Já jmenuji si Lilčo, já jsem ve Francii, já jsem v prázdniny od babičko na Vranově Lhoté a já udělám judo ve Francii a moc se líbilo na ten tábor, že všichni uděláme bazén. Ahoj Tome, pokolikát tady jsi a co se ti nejvíc líbí? Na táboře jsem po čtvrté a nemůžu říct, co se mi nejvíc líbí, protože každý program je skvělý. Dělal jsi i letos zkoušky na pásek? Ano, dělal jsem zkoušky z oranžového pásku na oranžovo-zelený a zvládl jsem to skvěle. Já jsem Eliška a judo dělám od minulého roku
A mně se na táboře líbí. Mně se na táboře líbilo v podstatě všechno. Jako je to dobrý, cvičíme tady a je tady i zábava a kamarádky. A právě zkoušky jsme měli dneska a už mám žlutý pásek. Já se jmenuji Sofínka a jsem z toho, z Veleboře. A mně se líbí ty bubliny, jak teďka děláme. Ahoj Fili, odkud jsi a co se ti na táboře nejvíce líbilo? Já jsem z Veleboře a nejvíce mi na táboře líbilo, jak jsme byli na bazéně. Já se jmenuji Anička a nejvíce mi líbí bubliny. Já jsem Maruška a nejvíce mi líbí bazén. Jak dlouho chodíte holky do juda? Já chodím 2 roky. A já taky. A jaký máte pásek? Já jsem se dneska pasovala na žlutý pásek. Já jsem se taky dneska páskovala na žlutý pásek. Jak jste slyšeli, tábor se nám velice povedl a tímto chceme také poděkovat všem rodičům a trenérům, kteří tady s námi byli. Pro Mohelnickou televizi Veronika Dřevická.